Lejla. Bude se ještě typu, jak to chce dělat. No, my půjdeme za chvíli. Tak já jim přesu, nebo kolik mám přiřadit? Tu máme kolik? Já nevím. 7. Jak budete víc? 7 hodin stačí? Já jí půjdu na něco koupit, mami. Nekoupíme jí něco. Lejla, pojď. Ona ty kalhotičky. Šikovná Lejla. Lejla. Viděl mobila, tak proto se nebyl. Krade. Nebude čerka, 10. Děkuju, Bibinko. Ona bude stejná jako Jirka, to si píše. Bude taky krásný. Kupoval plenky a drogy, není to trochu střet zájmu? Trochu? Víš? Feťáka unesu. Dneska jste bral peníze, bojo. To byla celá Kdo? Darinka. Ne Darinka, jaká ta tvoje nevěsta, bo to ti je. Moje nevěsta, já jsem babička. Padá. Já to dám teď do notebooku. Ještě natočím ještě. Tam nevadí, bude se hrát. Kontaktujeme tisk. To nevadí mě. Je někde sama. Lejla. Nikdo se o ní nestará. Čej. Vidíš? Chce si nepamatuju. Co to je? No přeje venku i nástup, já s tím musím vedit. Skvělé. Musím Tak, babičkou.